Poslední dobou Novby provádí docela šílenosti a jakožto někdo, kdo byl nějakou kratší dobu v Thajsku, tak si myslím, že bych se měl podívat na to, jak je na tom Novby. Já nevím, jestli on je přímo v Thajsku nebo někde jinde, ale dostal se do nějakých hodně bizarních situací. Jmenuji Novbyho, jelikož to, co předvádí momentálně, vždycky to byl bizár a divné. Teď je to otázka reálně života a neživota. Novby posledních pár týdnů lomeno měsíců tak dělá streamy, jak cestuje po Asii, byl v Thajsku, kde potkal slečno muže, ne jednoho, a bylo toho více, na to se podíváme každopádně. Což samozřejmě tam není náročné najít. Ne, jako první se podíváme na stream z Kambodži, jelikož Novby tím, jak se neustále posílá čím dál hlouběji a hlouběji v tom jeho alkoholickém delíriu, tak mu trošku nedochází, že Kambodža není Česko. Kambodža a tyhle ty asijské státy nejsou úplně bezpečné, no a někdo na něho prostě vytáhl mačetu. Jdeme se tady na to. Po vole, hele, na špatném místě, ve špatný čas, můžeš být úplně kdekoliv. Ať je to Asie, Amerika, Česko, to se ti prostě může stát. Ale fakt, že některé země prostě tu kriminalitu horší mají a chodit záměrně do nějakých nebezpečných lokalit nebo chodit ty vole takhle prostě ve tmě po nějaké prázdné ulici, která od pohledu vypadá sas, není úplně nejlepší nápad, ať seš kdekoliv. Podívat, varuj vás, asi ničemu nebudete rozumět, jelikož Novby tady mluví anglicky, ale podle mě už má v krvi tak 5 promile, takže to je taková typická anglicko-němčino-čeština. Každopádně pustíme si to a já sám jsem měl problém pochopit, co se vlastně v tom klipu stalo, ale snad na to nějak přijdeme spolu tady. No, teď dle všeho tak potkal nějaké prostě malé holky, protože neustále tam opakuje the girls, a dává jim prostě prachy, asi tam přišli prostě žebra, tak jim dává prachy. On je hrozně schizuje ten Novby, to je... To je jeper. Dal jim 20,000. I give you, but go away, okay? Ale to je jich měny, protože 20,000 Novby nemá se ani pro sebe, no. Korun. Okay, four girls. No, no, no. No, no. It's four girls, okay? It's four girls, okay? A z ničeho nic, když tady ty malé holky nebo ty děcka prostě začaly žebrat, tak se zjevili dva typci na motorce. Bych vám rád vysvětlil, jak to funguje v takovýchhle státech. Jakože různých afrických, bohužel dokonce i třeba v Londýně to teď funguje, protože migranti, a nebudem do toho zabíhat, je to hodně špatné. No a takhle v asijských státech, protože když si gringo, protože se to dějí v Mexiku, neboli prostě když si běloch, v nějakém takovém státě, tak nejenom, že oni jsou neskutečně rasističtí, ale taky tě vidí jako toho člověka z té bohaté kultury. To znamená, že ty máš love, oni love nemají, oni chcou ty love. Ty je máš, tak si je vezmou. Takže úplně normální. Neřekl bych, že většina. Nebo takhle, záleží stát od státu, ale mně se fakt ve většině asijských zemích, ve kterých jsem byl, stalo, že ty lidi byli skoro vždycky extrémně milí a strašně fajn. Určitě, najdeš spoustu lidí, co se tě budou snažit po***at jenom kvůli tomu, že seš bílej. Ano, jako definitivně, netroufal bych si říct, že to je jako většina lidí. I přepadávání stylu, že pošlou prostě to nějaké děcko tam, no a pak přijdou oni s mačetama, ano. Ale mě fascinuje to, že víš co, já rád jezdím na dovolené cestu, nikdy bych nešel do takovéhle destinace asi, nebo minimálně když bych šel, tak bych opravdu, jak tady někdo píše, ve 3 ráno, nebyl sám v temné uličce, právě kvůli tomuhle, protože tak... Nebo najít vůbec do té temné uličky. Kriminalita je neuvěřitelná. Já čistě jsem zrušil trip ty vole do Londýna kvůli tomu, co se tam teď děje, protože Evropa prostě na tom je hodně špatně. Každý vidíme, že je na tom Evropa fakt bídně a začíná se to podobat právě na takovéhle státy. Ale podle mě to není, že by měl na to koule. Londýn je crazy, ale myslím, že taky, dokud tam nechodíš do nějakých sasy míst a nechodíš tam sám v noci, tak je to ještě jako v pohodě. Já jsem v Londýně byl někdy minulý listopad, to myslím bylo, a jako. Byli jsme tam ve třech, takže jsem se necítil nějak v nebezpečí, ale nedostali jsme se ani do nějaké sas situace, ale taky jsme tam byli na hodně krátkou dobu. Ale tam je, podle mě je prostě hloupě. Čistě prostě stupidita a opilost. No, no, it's for girls. No, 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 no. What are you doing? What are you doing, man? It's for... What are you doing? Hey! Já nevím, jestli tady tyhle to tím dětskám vzal nebo něco, a jakože předpokládám teda, že ten typek, co je na té motorce, nebo on má za sebou ještě taky ten návěs, pro já nevím, jak si tomu říkat ty vole, že tam vozí za sebou ty lidi, tak mám takový pocit, že byli možná domluvení, protože nějaké dětská ve 3 ráno se tam asi úplně nebudou potulovat sami. Hey, don't do it, okay? It's for the girls. Tak a tady se začíná hrotit. Okay. Co tam někdo napsal na toho chatu do p***dele? Ukážím Tysona a pochčí je. Okej, okay, tak já mám dost. What the man? I'm the fucking my man. No. Okay. No. Go away.
Tohle to by fungovalo v Česku. Česko je fakt bezpečné. Sice jsme trošku padlí těma příčkama, ale Česko je stále extrémně bezpečná země. Je v top 10. A na to, že je, já nevím, kolem 200 států snad na světě, tak jako 10. místo je fakt výtečné. A tohle by fungovalo v Česku. Zařveš, bubu, zlobříš, ty si v kleši, vole, tak ho přece přepereš. No jo, jenže ti lidi nemývají jenom pěstí. Vždycky, když letím do nějakého státu, tak se dívám, jak jsou bezpečné ty státy. A taková obecná poučka platí. Jo, jo. Čím chudší stát, tím větší pozor, protože chudí lidi jsou zoufalí lidi. Zoufalí lidi dělají zoufalé činy. A nějakého bílého cizince, který tam nikoho nezajímá, když se ztratí, tak nemají problém udělat. Není to všude, ale určitě je to fajn poučka, kterou je dobrý brát v potaz. Zoufalé činy. Proto je nejlepší jezdit prostě do bohatých zemí. No jenže na to má málo kdo peníze, ty vole. No nebo málo kdo chce utratit ty vole 100 000 za dovolenou. Co já vám můžu doporučit? Severské země. Co jsem jako tak hodně slyšel, tak třeba Da Nang ve Vietnamu, tak si hodně lidí jako vychvalovalo skrz to, že je dost bezpečný a zároveň je tam jako brutálně levno. A určitě bys našel jako další podobné země, kde je jako hodně levno a ta bezpečnost tam je. Ale tam jsem nebyl, takže nedokážu posoudit, ale chtěl bych se tam někdy podívat. Finsko a podobně. A tam to taky ale jde do haje, ty vole, protože tam je taky strašně moc migrantů get, ty vole, no go zone. Já nevím kam. Zůstaňte doma. Tady je nám tady dobře v Česku. Jeďte ty vole na nějakou bránu tady, jak jsou ty pískovcové a různé brány, kde se točil Hobbit. Okay. Dobré, ale v Česku je zima. No problém, go away. Okay. Ale já bych zase právě naopak řekl, že tím, že cestuješ, tak si hrozně rozšíříš obzor, protože já si upřímně myslím, že na Česko nadávají jenom lidi, co buď to cestují málo, nebo vůbec. Thank you. Jako dělat tady fréra na typka nějak, no. Není to úplně moudré, bych řekl. Give them little girl, not for you, this is not for you. Jo, takže typik jim to asi fakt prostě počeřil a on tady říká tomu typkovi, že to není pro tebe, dal jsem to těm holkám. Your tuk-tuk. I don't give you. Jo, tuk-tuk. Tak jestli fakt ojel ten tuk-tuk. Je pravda, že jsem viděl nějakou show. Jak jako jestli ojel ten tuk-tuk, počkej, co? Zvrácenější uchylky a tam nějaký typek jakože měl hodně rád své auto, jakože hodně, hodně. Ještě více než takový ti kluci v dnešní době na TikToku, co mají ty vole Seat Leon jedničkovou oktavku a píšou tam, jak by podjeli každé Lamborghini, tak ještě radši měl to auto, jakože vyfuk především, necháme to být. No a tady to hodně špatně, jakože skončilo. On tady řekl I f, že nadávka anglická, your tuk-tuk. To jsem měl říkat, jako ten typek už říkal, že OK, I go away, a ty najednou I f, your tuk-tuk. To nebylo moudré, ale zase, borec má 5 promile, jako Novby má neskutečně problém s alkoholem, na což se taky za chvilku podíváme. A do toho ještě je v zemi, která asi nebude úplně bezpečná, nevím no. Tuk, man. A ještě je ve 3 ráno. No, I don't want you. I have a hotel. Uteč, běž pryč, Normé, kamo, přestaň řvat, ty vole, přestaň se s ním hádat, běž pryč. Kilometr, I don't want you, chápeš? Nepotřebuji tě, I have hotel. Jako prostě typicky české, bro. Začneš na něm mluvit česky. Kilometr. Kamo, no tak to je standardní zač, svek to leto. I want zkusit šušen. Zkusit šušen. Halo, kolik, bye. Oh, nevermind. No, tak tady se to hrotí a tady ho ukáže. No a tady typek říká, že ho neprosí o peníze, blablabla, já se dám tady dolů, abyste to viděli. Když na ně začneš řvát česky, zní to děsivě. Může, ale nemusí to zafungovat na každý. Proč mluví Novby jako excuse, ale tomu Novby mu pořád rozumím trochu víc. OK, Boris tady říkal, jestli jsem to správně pochopil, že to, že si dal peníze dětskám, dobré, to je tvůj problém, já od tebe nechci peníze, já tady vydělávám, nepotřebuju tvoje peníze. Nežebrám od tebe, ještě říkal, OK. Take it. Nemluv, běž, utíkej pryč, nemluv. Take it. No, fuck that, Take it. No, take it. Počkej, tady někde ještě mu házel. Jo, tady mu ještě házel penízky, okay. Tady. Okay. That is fake money, man. Very fake money. Kamo, hej, Borec mě normálně jak support od YouTube. Já jsem párkrát musel volat na YouTube, nebo oni mi volali. Přestože teda telefon ukazuje Dublin, vole, a irské číslo, ne. Hello, I'm Ahmed from YouTube. What can I help? Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Mluví úplně stejně. Simon, Brad. Okay. That is fake money. Fake money? That is fake money. Hele, nemyslím si, že mám úplně fake money. It's your, okay? It's, I don't care, okay? It's your, okay? Proč mu dává prachy? Bye. No, ne asi, co jsi mu to dal, tady píšou. Kamo, a tady neustále prostě po něm řve, proč? Kamo, běž pryč. Everything I love streaming.
Kam na to, kde je nejlepší ty vole. Ale jako je pravda na druhou stranu, že hodně lidí se zalekne a prostě nechá tě být, když řekneš, že streamuješ a jde prostě pryč. Takže asi jakože dobrá volba. 2000 people. Ale nejlepší volba by byla být ticha, jít pryč. Plus 2000 people is there. 2000 people. Přestaň na něho řvat, jdi pryč. Já vím, že jako chtít po Novbim nějakou jako nějakej, já nevím, jak to říct česky, prostě situational awareness, jako chápat, co se zrovna děje a trošičku být zpozorněný je... Chtít to po něm je hodně, chtít to po něm je, že když je opilej, to bys musel mít hodně, hodně vysoký očekávání, ale ty vole, to je prostě situace, do které se dostal naprosto sám. 2000 people. Co to zkouší, kámo? Co to zkouší? Nějaký drogy na mě nebo co? Já jsem nikoho no... A proč furt neodchází, proč jde zas k němu? Opravdu. I never... Yeah? Yeah? I never do. You try me, yeah. Ne, I f*** you, man. Yeah, you try, yeah, yes. Yeah, I have live stream. It's in online. This is online, okay? Okay, no problem. Fuck, I have 2000 people, okay? Try me. Jež kamo, try me. Ono se dá člověku pomoct jenom do určité míry. Za chvilku vidíte, jak vypadá Novby a jak prostě se mu zničil už úplně celý život, kamo, nedokáže ani mluvit souvislou větu. Může to být tím, že opile, ale taky může být tím, že pije už hodně dlouho, hodně často a možná už je něco špatně v mozku. Kamo, ale to, proč bys tohle dělal? Přeskočíme to trošku, protože tady není nic extra důležitého. Tady to začíná. Yeah? Your mom is sexy girl? What? Your mom is sexy girl? No, I don't want. Fuck. Kamo, no, tak tady typek může zase nadávat do mamy, natačí si to taky. Your mom? Yeah, now. 2000 people, 2000, now, jo. Kamo, tohle to nejsou jakože podvodníčci v Praze, ty vole, nějací ti taxikáři, kteří na tebe při nehořím vytáhnou ty vole kaser. Tohle Asie. A on to je vidět jako, že ten týpek, on ani nechtěl jako mít nějaký hrot, on akorát ten, prostě Novby, tam je ten, kdo ten hrot eskaluje dál úplně zbytečně. To je trošku jiné, opravdu. Now, jo, chce mě vyhazovat. A pozor, jakože v Asii jsou i dobré místa, kde můžete jít, kde to není jakože tak nebezpečné, popřípadě to tam je jakože přijatelnější a přátelštější. Hele, nevím, jestli Kambodža ve 3 ráno je jedna z těch míst. Kambodža je docela safe z toho, co jsem slyšel. Samozřejmě zase v Kambodži jsem nebyl, ale hele, ve 3 ráno není bezpečno na hodně místech. Jo, 2000 people. OK. No, I don't want, nechci vaše cigarety ani d***y, chápeš? Tak a tu to začne. Nechci. No a tady prostě ta silva je mače. Proč? Viděl jsi to, kámo? Viděl jsi to? You see that? Kam a on ještě jde k němu. Boris viděl, že neměl sebe menší problém prostě vytáhnout na něho mačetu a Boris jde ještě naproti němu. Jdi pryč, Jirko. On nemá základní lidské pudy, ty vole. Pud sebe záchovej, pud přežití. Nejdivně. Nula survival instinct. Že většinou, když jsi v takovéhle situaci, tak nastane fight or flight situace. To znamená buď to fight, nebo flight, pryč. Kam on ani nefightí, ani ale neutíká, on prostě se hádá. Okay. Dobré, tak tady se hrotí a tady... Pak už tady jde jenom směrem na hotel. Tady Jirko ušel pár metrů a zase tady on. But I don't do everything, I don't know it. You want k***, I know. Ty lidi v chatu, dej mu přes hubu, ty vole, to jsou... I know. Teď tady říká, že on ho chce zbavit život. Nenechte Novby odcestovat do Mexika, prosím, ty vole, kdyby Novby jel třeba někam do Jižní Ameriky, tak už se podle mě nevrátí zpátky. Tak, takže Jirkos a tenhle ten Kambodžan se ptá, kdo tě chce zbavit života, kdo? You and your family. No! Yeah, you and me. You and your family. Okay? Yeah, I'm okay. Why just don't give me up? What? Okay? What's going on? Tady se prostě hádají. Yeah, that's right, do that, man. Prostě se hádají, kámo, tohle to nechápu, proč se hádají, ale nakonec to skončí dobře, protože se nic nestane. No, don't do it in Thailand, nothing. Why you hate take care? Why? Furt se hádají, furt je to samé, Jirkos opakuje 3 věty dokola. A nehorší je, že takovýhle lidi jakby nikdy nejsou sami, uvědomuj si to, Jirkos. A když tenhle typek má mačetu, tak jako představ si, co má těch dalších 10 jeho kamarádů, kteří dělají úplně to samé. Hotel, okay? Because stay quiet, I don't do nothing. No podívám se, jak je tady na hotelu a tady vidíte, že dobrý. Tady paráda, tady je Jirku v pocit z toho. Já ti říkám na rovinu, že mě chtěli zabít. To ti říkám na rovinu.
Bro, ty vole, kdyby tě chtěli zabít, tak už ten stream skončil. Ten stream dávno skončil, kdyby tě týpek chtěl zabít. Mám 5%. No, nevím, jestli tě chtěli teda, k čemu by jim to bylo, když už tak by tě jenom okradli. Tady si půjčíme video ještě dvojitý, protože tohle ten záznam nedokážu dohledat. Každopádně tohle už je potom, se všechno stalo a Nov by byl na své pokoji a mluvil o tom. Benjamin. Ale ne, reakce na reakci na reakci. Benjaminy, tu se baví o tom, že to nebyly falešné bankovky. Já se to s těma bankovkama moc nepochopil, ty vole, co se tam řešilo. Štět. Že tady Novby neustále opakoval, a kde bych já vzal tuhle bankovku, stovku, kde bych vzal tu? S těma promilema se moc nedal chápat, no protože, jakože bez trika, okej? Okay? Ty jsi tak vožraný, ti chat musí říct, co si dělal, to je fakt masakr. Jo, no tak jako bohužel to je jeho život, ono to všechno začalo tím, že začal vařit v tom lese, ne jak Walter White, prostě začal vařit v lese. No a u toho si dal pivko dvě, no a lidi začalo bavit, když je opilej a dělá hroty. A Jirka, když nedělá hroty nebo není opilej, tak lidi nebaví, on měl stream s Fitka dvě v Což je smutný, ale taky jako dobrý podotknout, že to je prostě čistě Novbio chyba. To, že ten stream jako jinak nedokáže zabavit a že jediný, co prostě skončí, je ten alkohol, je to smutný, ale za to si prostě může on sám. Právě na Clash měl tam 200 lidí. No jo, má hroty 1000 lidí, momentálně streamuje na Kiku, kde čím více lidí, tím lépe, protože tam je něco, čemu se říká KCIP, což je takový program pro ty creatory a to ti dává peníze za průměrné diváky společně s tím, jak dlouho sledujou, kolik lidí píše a všechno tohle a dává ti to peníze za odstreamované hodiny. Takže ty můžeš vydělat klidně vole 300 korun za hodinu, jenom co streamuješ. No tak teď si vem, že streamuješ 10 hodin denně, máš 3000. Krát 30 dní máš 90 tisíc. A to je jenom za to, že streamuješ. Pak tam máš donaty, suby, všechno okolo. Takže jako Novby si může přijít vole na 150 tisíc třeba úplně v pohodě teď. A jestli má větší KCIP, tak klidně více. Já znám lidi, kteří ty vole na Kiku v Česku. To nemůžu nějak komentovat, já si vůbec nejsem jistý, jak se na Kiku pohybujou ty částky za ty lidi, co tě sledujou. Vydělávají půl milionu, jenom... Ale... Kdyby to byla pravda, tak je čas přijít na Kik. Z toho, že streamujou, z ničeho jiného. Pak tam máš ještě donaty, suby, sponzory, jako v tomhle... Já se podívám, schválně, mě to zajímá. How much does Kik pay for viewership? Vlastně revenue split, to mě ale nezajímá. Nemůžu k tomu nic najít. Kik super, ale není super v tom, že ti tam absolutně nikdo nenajde a ty tam musíš dohnat diváky, protože nikdo si neřekne, podívám se dneska na nějaké streamery, jdu na Kik, ne, všichni jdou na Twitch. To znamená, že ty tam musíš dotáhnout lidi vůbec. V tom je to velká nevýhoda. Benjamina, aha. Celou dobu tady mluví prostě o tom Benjaminovi a moc jsem to nechápal, ale tyho streamy jsou fakt takže přepal. Jirko má tady ve zvyku si takzvaně sundávat ryška. Za 2000 to za 1500. No, to je jedno. A já bych se ještě podíval na jeden klip, a to je, když Jirkos narazil na takové slečnu muže, to, no, v dnešní době by se tomu řeklo to, že jo, správně. Pronouns, vole, zájmen. Tak tady máme klip, který jste asi všichni... Klasický klípeček, klasické. Viděli, ale jestli někteří ne. No, já se přemýšlím, abyste viděli, co se tady děje. Ona mu tady ukazuje svůj pracovní nástroj. A ten Novby prostě... Kávo, to je reálnej orangutan, on fakt přemýšlí jak opice. To je prostě neuvěřitelný. Ona mi ukazuje svůj nástroj. Je to žena. A prostě dál, nepřemýšlí prostě. Já je... To je nejlepší klip tohle. Hej, on je úplně mimo, kámo. Oho, to poznamenalo do konce života, protože buď to tam nebylo to, co slíbila, nebo tam bylo to, co slíbila, akorát že ve stavu, ve kterém by to asi neslíbila, no. No tak má prostě najet to hodně, vole. No, musíme to uzavřít. Ne, bro, to je top. Musíme skončit stream, mám tady prácičku. I'm not ladyboy. Jako tam musíš lidi přesvědčovat, že nejsi ladyboy, protože je tam hodně ladyboyů. Každopádně... Je. Yeah. Hele, já už jsem ten story time říkal párkrát, ale není nic horšího, než když jdeš do klubu v Thajsku. A třeba v Česku, když jdeš do klubu, tančíš třeba s nějakou holkou, nebo nějaká holka na tebe nějak třeba kouká nebo něco, tak si řekneš super, kouká na mě nějaká holka. Třeba z toho něco bude. Ne vole, v Thajsku, když se dostaneš do takové situace, tak jediný nad čím přemýšlíš je... Je to chlap nebo ženská, je to chlap nebo ženská, pane bože, co mám dělat? Pokud si pamatuju, tak přijde ještě lepší moment v tomhletom klipu. Musíme uzavřít sásku. Kamil? Ne, zajed. Kamil? Kamil? Ne, Kamil?
Dávám mu čichat. Jirkos tady... Nevím, Jirkosovi podle mě chutnají sardinky, tak se prostě směje, když... Kala, ten Jirkos je prostě down bad. Ona tady... Mě by to s Lady Boyem nevadilo. Okej, ty jsi oficiálně víc down bad jak Jirkos. Ještě víc down bad. Ale ten odér, ty vole, do ovzduší. A jak to skončilo? Bylo to, že Jirkos šel s ní na randíčko tady. Tady vidíte, že se jí bere sebou, protože... Kámo, to je prostě crazy. To je tak crazy, ten nový. To je fakt šerek. Proč ne, že jo? Aha, dejte co? Záhadně tady skončil ten stream v moment, co ona... No, co se dělo? To je tajemstvím, to se nikdy nedozvíme. Teda s tím rozdílem, že se to možná dozvíme, protože tady máme popisek. Tajsko, dnes máme společnost na hotelu. Co to může znamenat, si asi domyslete. Tady je další superový klip pro nás. To ne, ale... Nepoužili jsme ochranu, jo, potom. No ni... Kámo... Novbyho, když někdo přepadne na ulici, tak je to pro něj ta nejvíc bezpečná situace, do které se může dostat. Jirkos, tak první věc, jestli stále máš přítelkyni, nemáš, ještě, ale tak trošku asi tušíš, jenom kvůli tomuhle. A druhá věc je ta, že jestli tu je někdo, kde je Jirku v kamera, nebo se s tím uvidíte, nebo jenom bude ve vaší blízkosti 5 metrů, odejděte, nedotýkejte se, nemluvte, nepřijmejte vzduch od něho, nic. Já si ani nechci představovat, čím vším to je prolezle, a říkám to, že furt nevím, jestli ona ono, ale pro mě už to je to, tyhle, tohle je pro mě pracovní nástroj. Ta žensko chlapo ladyboy. Kámo, bez ochrany. To mě nejvíce zaráží vždycky, když někdo si takhle koupí slečnu. Že jde bez ochrany. To je hrozné, tyve. A ještě si vím, že v Ázii tam jsou věci, na které ani ty vole evropské různé léky nefungují. Co? Je z něho vesmíru. 100%. Tady máme 3 týdny dozadu ladyboye. Má boda. Já mám moment, co jakoby nějaká ženská říká. O, má broda. Nevím, jestli úplně, no, bys tam chtěl zůstat. Kámo, ten Jirkos, on prostě, on skočil do té nejvíc typické pasti. No tak tohle ani nevypadá. Myslím si, že Jirka ten večer měl hodně práce. Jirkos už tam je to hodně dlouho, protože tohle 4 měsíce starý klip. Jirkos zjistil, že tam je levnější jídlo, takže okamžitě zvolil a... Tady dle všeho nějací skemeři a tady co lidi píšou v chatu, že už po něm zase chtějí vybrat ZTM, nic nevybírají, ano, prostě skemeři. Leave him or do do Valencie. Tak správně, běž dál na hotel, asi takhle nějak přišel těch 100 euro a to je jako smutné, že Jirka si nepamatuje ani, co se tam děje, jak přichází o peníze, on se ráno probudí, zjistí, že nemá vole 500 euro, no dobře 500, ne, 200 euro a on neví, co se stalo, on musí spolehat na chat, že mu řekne, co se stalo, že on se fakt posílá do absolutních exkrementů. Což by mě zajímalo, jak dlouho to reálně vydrží. Už tady má gól na Ibiza Brikule. Ty vole, Jirko, to je teďka trochu off-season, to budeš muset počkat na léto, aby na Ibize byly Brikule. Budí se, je tady vám spolice. No, tak skemeři jdou po telefonu, klasicky. Já vám ukážu ještě jeden příklad toho, jak Nov by byl úplně kaput. Teď tady se můžete podívat na to, jak Jirkos už prostě drmolí, nedokáže mluvit. To, že ztracená existence, jemu už není vole pomoci. Víš co, on se dostal na nějakou dobrou cestu díky kleši tím, že cvičil, zhubnul, všechno tohleto. Jirkos už více jak 3 roky, 4, možná 5, tak prostě každý týden chlap. Na Ibize jsou Brikule celoročně, to moc ne, off-season tam taká zábava není. Příroda je tam pěkná furt, ale ne, není tam takový pasta. Když streamoval, tak to bylo každý den, že dal klidně 5-6 piv plus nějaký tvrdý. Já jsem znal člověka, který rok v kuse každý den chlastal a odešli mu játra, nebo ledviny, jedno z toho. Teď si vem, že to děláš 4-5 let, je to náplní tvojí práce a pokud to nebudeš dělat, tak nevyděláš. On sám se zavřel do toho kruhu, protože on ty lidi naučil na to, že bude chlastat a že to je ta zábava. A lidi pak posílali donaty, saby, všechno okolo. No a teď, když to nedělal, tak nikoho nezajímal a nevydělal, takže teď vydělá jenom tímhletím, což ho v úzkách nutí, aby to dělal. Zapříčinil si to celé sám, bohužel, no. Poslouchejte ho. Když jsem stříhal a nereálně, to bylo v 16 letech a proč bych měl teď tady nějakému zasahovat, teď tím kam chápeš, a pane bohra. Jo, no, tak tady asi slyšíte, jak Jirko se zní, na to jsem se jenom dneska s váma chtěl podívat, protože tohleto, jako už to je velmi taková strost. Krize, jako je mi ho líto, ale prostě dostal se do té situace sám, no, to prostě, jestli tam jeden člověk, na kterýho za tohle můžeš ukázat prstem, tak je to prostě Jirko. Skotala lidská existence, to je první věc, ale to důležité je to, že on, kamo, se dostal do takového místa v životě, že v moment, co se takhle opíjí, on už ani nezná rizika, jako ve 3 ráno nějakým dětem, které budou součástí nějakého tam uskupení jejich, dávat peníze, přijedou 2 typci, ještě po něm řvát, potom typkovi nadávat mu, a brzy na tebe vyběhne s mačetou a ty ještě dál mu nadáváš, to už si ztratil jakýkoliv půlce
sebezáchově a utopil si ho na dně flašky. Já vám každopádně děkuji za sledování. Můžete si koupit Adri na www.adri.btf. Tahle ta mikina se zipem tady vidíte. Na obrazovce teď vidíte mikinu, jak vypadá ze zadu. Je v barvách zelené i no... To je crazy, tyhle ten novby. Content je to samozřejmě šílený, to ne, že ne, ale otázka je, jak dlouho mu tady tohle vydrží, než mu jako reálně fakt hrábne. Šílený. Každopádně děkujeme Sibiřanovi za zpracování, tohle crazy. K tomu není ani co víc jako říct, to je prostě crazy. Jednou bude říkat vnoučatům, jak si našel Ladyboy v Tajsku 10 minut potom, co na něj zaútočil tuktukář s katanou, ne asi. Ne asi, ty vole, no, vy budeme mít crazy stories.